máme tady další minisérii. Jsme na Litoměřicku, domek za mnou, difuzně uzavřený, z garáží. Ten tvar se tady poměrně často opakuje v českých satelitech. Já vidím hodně firm, které kopírují tenhle ten dům, nebo tahle firma kopíruje ostatní, jo, to je jedno. Prostě je to stále jeden ten samý a jedno, jak tomu říkáte. Každopádně klíčový je hlavně obytná místnost dole, schodiště, dole se vede ještě ložnice, nahoře tři cimry s koupelnou a je tady k tomu přifařená i garáž. Difuzně uzavřená stavba, co víc, malá firma, jak to říct, malá firma. Firma, my jsme ji už potkali, jo? Je to tahle ta firma na tomhle tom linku, kdy mě pan stavbyrůcí trošičku vyfakoval z kontrolního dne, no, vlastně z předávky. Tak uvidím, jak se tady povedou, jo. Tady to je zajímavý v tom, že vy podepíšete smlouvu o stavbyrůcí s firmou A, samotnou smlouvu o dílo podepíšete smlouvou B, ale tu realizaci tady dělá firma C, takže tady to je přes X firm, takže tady za mnou kluci ukrajinský, týden mastěj tuhle tu stavbu. Jo. Co víc? Můžeme se na to podívat. Tak podíváme se dovnitř. Nejdřív třeba i na strop. Krásně vyblokovaný, krásně připravený pro komín. Jo, i když ty bloky, jo, když se na to podíváme, si vidíte to samý. Jo, tak to je takový ne zcela přesný, ale vždycky říkám, lepší nějaký bloky než žádný. Vyfermování okna, velice pěkný. Jo, tady krásně vidět, že oni dávají ten samý, překladávají sem, a jo i sem, ale tady vůbec není potřeba, jo, protože ten přenos té síly těch stropáků jde pouze na tuhle tu stěnu, jo, ale tak, OK. Tak, řešení rohu, dokonce na závitovky, jo. Wow, jo, to je ideální tohoto kombinace. Přesně takhle by to mělo být, jo. To je super. Nádhera. Parotěs, krásně připraveno, jo. O tom žádná. Jo, máme tady i nějaký diagonály v rozích. Pěkný. Ten roh, na něj se podíváme, krásný. Jo, žádný slepý místo, žádný teplný most tady nebude, prostě paráda. Tak a teďka si ukážeme něco na téma hospodárnost. Koroze, ty už tady jsou pěkně dlouho. Hřebíky v vodě. Ano, to je to neštěstí. Deska padá takhle a vor vody. Základový práh dostává permanentně na frak. Jo, navíc je tady natřený na černo. Ano, to je jenom penetrák, to není žádná hydroizolace. Třeba nedoporučuji to natírat. Jo. Prostě dostává na frak. Střecha, okna, co nejdřív. Takže je podzim. Ano, ve stavbě je poměrně hodně vody. Jo. To znamená, že tam drží ten základový práh, který je podbetonovaný, což je velice dobře. Dostává poměrně zabrat. Ale je to jenom o tom, zavřít tu stavbu a dát tomu čas na to, aby prostě vyschla. Jo, proto si to projdu s rukoměrem. Pojďme se podívat na tu samotnou konstrukci, na ten framing, jak já říkám. Za mě, já musím smeknout šiltovku, protože všechny pravoúhlosti s vyslosti jsou udělané za jedna. Fakt, nemám co bych tomu v tuto chvilku vytknul. Rohy, když jste viděli rohy, jak jsou udělané, na závitovku ještě, jo. Klobouk dolů, jako fakt pěkná práce. Čili se samotný konstrukci nemám teďka co bych vytknul nebo zapsal do deníku. No, takže jednu věc bych tomu vytknul a to byly ty krokve a středová vaznice, které nejsou opatřený proti nějakému škůci, proti hnilobě. O co jde? Je to mokrý dříví.
Spodek 1NP se stropem je udělaný z KVA profilu. Za to při ceně domu já nemůžu vůbec nic říct, jo? Klobouk dolů, že hoši dokážou do ceny mrsknout KVA profily. Ano, někde se šetřit musí a proto střešní konstrukce, ty krokve, klštiny a středová vaznice jsou udělaný prostě z mokrýho dříví. Jo? O, s tím nic neudělám, když se podívám na jakoukoliv zděnou stavbu a vy mě zkuste opravit, tak vždycky všichni zdění udělají krokve z mokrýho dříví. Jo? V KVA profilech vidím střešní konstrukci jenom těch největších frajerů, kteří dělají dřevostavy. Tak, ale co je špatně? To dřevo není natřený. Není natřený právě jakýmkoliv bochemitem, lignofixem, dexanem, to je jedno, jak tomu řeknete, ale prostě nátěrem proti hnilobě a všem dřevokazným škůdcům. Jo? Je zajímavý, že tady je natřený kleština, ale kroky se středovkou ne. Jo? Oni říkají, takhle nám to přišlo z výroby a my si nic neuděláme. Jo? Samozřejmě si něco musí udělat, musí to natřít. Jo? To už je jejich hloupost, že to natřený nemají, hoši ho budou muset koupit, typu tak, já nevím, 5 litrů materiálu a nějaký 2 hodinky tady natírat. Jo, to je všechno. Takže za mě pěkná známka s podivem, a to je vždycky takové, jak já říkám, ta profesionalita, která z toho kouká nebo nekouká. Ta práce je udělána profesionálně, ale taková ta celková profesionalita, no já ji tady moc nevidím, jo. To, že jsou hoši ukrajinský a dělají v teplákách, to mě moc asi nemusí zrušovat, ale když tam jeden borec vyloženě dělá v pantoflích a teďka začnou dělat krokve, tak to je, jak bych to řekl, napište do komentáře, to by mě zajímalo. Jo, dělat v pantoflích, sázet krokve v pantoflích, to je dobrý oddíl, jak se říká. No a samozřejmě, jestliže mám prostě louže a prostě v těch loužích já prostě vidím hřebíky do hřebíkovačky, jak tam prostě letí koroze, nevím, no prostě na jedné straně by člověk si ty náklady měl hlídat, na druhé straně, když vidíte tohleto, tak je to neprofesionální, to je pouze a jedině to. Toče, kde my se uvidíme příště? Příště to bude, až hoši budou mít udělaný tašky, což já myslím, že bude trvat tak 3-4 dny ještě, okna a tepelný izolace, čili já to typuju tak za 14 dní. Mějte se hezky a dřevostavám zdar.